druhý poločas. Postup boj o třetí místo s Petrovicem. Dobře, krásně. Černá, Bože, Černá, au! Martine, dobrý. Krištofe, máme au. Žinaně, burčuj si to trošku. Černá, Černá. Černá. Pojď to rovně vybere. Posun se, jo? Já tady potřebuju jedno! Hraj! Vyčistí! Úzká brána! Nebo zase od vás se stěhá! Ten už kouká a bojí se na nás. Vyčistí! Máš ruce na balonu! Černá, výkop. A s kopající, za kopajícího, za kopajícího. Jsem to rozbil. Baterka dochází. Dobře, jdeme. Jona Černá. Pojď, out. Out, out. Tak. Mari, pojď. Lati, tady seš na cíle. Pechy. Černá, protope, protope. Černá, počnou. Tak, Denisi. Denisi. Co ani si na to? Tady bude. Tady. Pojď. Dane. Připravte se. Už pojď. Pojď jemu. Připravte se, Černá. Stojíte. Trestňák máme. Zelená, Černá. Zelená, doleva. Jo. Dobře, super. Rajoli. A pojď na to. Šlapej. Zaber na to. Nenech tu ten balon. Vyčistěj, Matyáši, vyčistěj. Vyčistěj. Čekej, dobře. Naky. Matyáši, pojď!
Dobře. Pánové do tlaku, je tam sama. No, je neskutečně šikovná, tak je tam. Tak neskutečně šikovná. Takže, jedem. Já ti nechci tam dávat s tou nohou, protože to by nebylo dobře, jo? Ne, jako jak jsi do mě asi omlám strčel. No, ne, já jsem měl asi hlavu. Asi to, já pokud dělám, že já se ho přidržím. Dobře, hraj. Výborný to je. Dokolo si to hlídej! Dobře, na ty balón, výborně! Zapojí se do tlaku! Vytáhni ho pryč, tak odsaď! Pod tlaku! Ale hraju do kopce! Stáváme, hraju furt! Krásná obrana! Černá má obranu! Arve, hlavně černá se nerovná! Do roviny! A vybíhám, rychlo si vybíhám! Strážím, kopuju! Stáž! Ne, bacha, bude překlad. Pojď, krásně. Pojď. Dobře, na svou stranu, super. Na zem vyčistí. Na zem vyčistí. Jdem, doprava, zelená. Hoši, tady jsme, pojďte. Do plaku. Co tam budeme dělat?